Vidieť a byť viden je základní premisou bezpečnosti silničního provozu. Platí jak pro řidiče vozidel, stejně tak pro chodce. Nicméně postavení chodců na dopravní infrastruktuře je v porovnání s pozicí řidičů jedoucích vozidel nesrovnatelné. Pro chodce znamená být viděn otázku života. Pro řidiče vidět chodce včas znamená zabránit srážce přizpůsobením jízdy vozidla nebo zastavením. Přechody pro chodce jsou místa vymezená právě chodcům pro bezpečné překonání vozovky. Jsou to místa, kde mají chodci dokonce přednost před vozidly. Proč tedy dochází tak často ke kolizím vozidlo versus chodec? Je to právě tím, že chodec nebyl včas řidičem vozidla viděn, a to z jakýchkoliv důvodů. Nejčastěji skrz nějakou překážku, jako například souběžně jedoucí vozidlo na 4 a více proudé komunikaci, nebo skrz podélně parkující vozidlo a podobně. Osoby malého vzrůstu nebo děti, zároveň osoby ve splývavém oblečení vůči okolí, je rovněž snadné přehlédnout, zejména v době snížené viditelnosti. Pomocí tzv. Bezpečných přechodů lze významně přispět k včasnému rozpoznání aktuálního výskytu chodce v bezprostřední blízkosti přechodu a na přechodu pro chodce. Včasné rozpoznání zajišťuje elektronický detekční systém, který informuje řidiče jedoucích vozidel o aktuálním výskytu chodce pomocí výstražných světel přímo z vozovky a pro vyšší zvýraznění i z dopravní značky IP6. Systém detekce a indikace chodce funguje non-stop. V nočním režimu se přechod pro chodce přisvětluje pomocí svítidel s bílou barvou světla a asymetrickou vyzařovací charakteristikou tak, aby byl chodec výborně viditelný i v tmavém oblečení. Denní zvýraznění místa přechodu zajišťují zapuštěná návěstidla a retroreflexní rámy dopravních značek IP6.